Ezop. O psu a kusu masa. Tam, kde potoky jiskří slunečním svitem, žil jeden hloupý pes. Jednoho dne se mu podařilo získat šťavnatý kus masa. Popadl jej do huby a chtěl jej přenést přes potok. Cítil se spokojeně a těšil se, až se do chutné kořisti zakousne. Když se již brodil studenou vodou, sklonil hlavu a shlédl dolů na hladinu. V jejím odrazu spatřil kus masa, podobného, jaký měl i on sám. Pes se zarazil. To musí být můj šťastný den, pomyslel si. Když získám i ten druhý kus, budu mít mnohem víc. S touto myšlenkou otevřel tlamu, aby uchvátil i druhý kus masa. Ale sotva, že to udělal, maso, které držel, mu vyklouzlo z tlamy, spadlo do vody a zmizelo v proudu. Pes se jen zoufale díval, jak jeho kořist odplouvá, a uvědomil si svůj omyl. Žádný druhý kus masa tam nebyl, jen odraz jeho vlastní kořisti. Tento příběh ukazuje, že lakomec, který touží po větším bohatství a nedokáže se spokojit s tím, co má, často nakonec ztratí i to, co vlastnil. Jeho chamtivost ho oslepí natolik, že místo, aby si vážil jistoty, nechá se ošálit klamem, stejně jako pes v tomto příběhu.